Neuznaný gol Tomáše Chorého nepomohl tedy Plzni, která nakonec doma prohrála s Karvinou. To je možná nejpřekvapivější výsledek celého 13. kola. Tahle branka za stavu 0-0, byla by to branka do šatny, ale neplatila, protože tam byl odhalený útočný faul Chorého, za který ještě dostal žlutou kartu. Správně posouzeno. Já jsem to, že mu tam dal ruku do biče. No šel takhle, no. Tak souhlasím. Toho zadního záběru bylo vidět, že tam ta ruka byla. Jaká ta intenzita, to asi nerostlo, ale já si myslím, že VAR... Co? Intenzito, vole. To teďka tady všichni říkají to slovo, tak já to opakuju. No. Takže tam, ta ruka tam prostě takhle byla, tak já si myslím, že VAR to podle toho vyhodnotil. Jo. David asi by nesouhlasil. No tak se zeptáme Davida. No. Jak takhle z toho záběru jsem tam ten faul úplně jasně neviděl, jo, ale ne, jako těžko to soudit, ale Chorý má možná tohle. Jenomže Chorý je prostě, bohužel má tu nálepku, že tohle dělá často, takže myslím, že i a to vlastně... Jsou, ale počkej, to je u vás, tady chytil, to jsou hráči, který tak jako... No. Teď se díváme, teď se na to budu dívat takhle jako objektivně, jo, úplně. Trošku neumyslný. No, ale jako... Neumyslný možná, prostě si ho chtěl trošku jako odstavit, ne? Přesně tak. Jo, každopádně udělal dobře, že spadl a držel se za pusu. Ale, ne, takový... ale on ho trefil tady. Jo, teď já neříkám, že ne. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.